Zkuste, vy jste říkal, že zkusíte to ráčkování, zkuste to nějak výrazně. On se občas tak jako pokašlal. Může se k němu spontánně přidat kdokoliv a kdokoliv se cítí být jeho členem, je jeho členem. Nemá žádné registrované členy, není to žádná organizace. Kterýkoliv koncert, představení, kterékoliv zhromaždění se může přihlásit za jeho členy. Pakliže souhlasí s jeho původním posláním, které tady bude přečteno. A na závěr svého projevu bych vám rád řekl jednu dobrou zprávu, že delegaci tohoto nezávislého občanského fóra dneska odpoledne přijal předseda vlády a že můj vzácný kolega a přítel, herec Jiří Bartoška, který tady není, který byl v delegaci.